Zdravím vás na kanálu Jojo Audio. Tento příběh je pro posluchače, kteří mají rádi temné, realistické detektivky a pomalé odkrývání pravdy. Inspirací mi byla atmosféra proměňujícího se evropského města, kde se pod leskem nového světa skrývají staré viny. Myslíte, že lze minulost opravdu pohřbít, když si vždy najde cestu zpět? Přeji vám hezký poslech. Když inspektor Julián Ortega poprvé uviděl tělo v servisní chodbě pod tribunou stadionu Montjuic, napadlo ho, že někdo udělal chybu až příliš čistě. Muž ležel na boku mezi svazky kabelů, prázdnými bednami od reflektorů a kovovou skříní s pojistkami. Vzduch tam byl teplý, těžký a páchl barvou, prachem a potom tisíců lidí, kteří se o několik desítek metrů výš chystali sledovat slavnostní ceremoniál. Barcelona v červenci roku 1992 vypadala před televizními kamerami jako město, které se právě naučilo usmívat. Dole, pod betonem a novými nátěry, však pořád dýchala stará nervozita. Dělníci spali po 3 hodinách. Policie dostávala rozkazy z radnice, z ministerstva i z míst, odkud žádné rozkazy přicházet neměly. Novináři cítili krev, ale zatím ji neviděli. Mrtvý se jmenoval Ferran Vidal, 42 let, technický koordinátor subdodavatelské firmy, která měla na starosti část elektroinstalace v areálu. Julián ho znal jen od vidění. Nízký muž s ustupujícími vlasy, vždy čistá košile, vždy rychlá chůze, vždy výraz člověka, který chce být o 2 minuty jinde. Na první pohled žádná velká scéna. 1 rána do týlu. Žádná kaluž, jen temná stopa ve vlasech a na betonu něco, co se dalo přehlédnout, kdyby člověk spěchal. A všichni spěchali. Kdo ho našel? Zeptal se Julián. Seržantka Lucia Bernalová, jeho parťačka už 4. rok, ukázala ke dveřím. Ostraha. Kluk od soukromé firmy. Šel zkontrolovat rozvaděč. Chtěl si nejdřív zapálit, pak ho uviděl. Nikdo se těla nedotkl? Tvrdí, že ne. Julián si dřepl. Vidalovi prsty byly šedé od prachu, ale nehty měl čisté. Na levém zápěstí světlý pruh po hodinkách. Hodinky chyběly. Peněženka zůstala v kapse. Doklady taky. Loupež to nevypadala. Vnitřní kapsa saka byla na ruby. Někdo něco hledal nebo chtěl, aby to tak vypadalo. Vidal měl na podrážkách jemný bílý prach, jiný než tady v chodbě. Stavební sádra, možná cement. Julián se podíval na stěnu vedle kovové skříně. Byly na ní 3 tmavé otisky, jako by se tam někdo zachytil rukou, když padal. Podle výšky spíš vrah než oběť. Čas? Lucia nahlédla do zápisníku. Patolog na místě řekl mezi 5:30 a 5:30, přesněji po pitvě. A nahoře už je půlka vlády, zamumlal Julián. Z chodby se ozval tvrdý krok. Komisař Esteve Montalbán, čerstvě oholený, v lehkém obleku, přestože venku bylo už od rána přes 30. Nezastavil hned u těla. Nejdřív se podíval na hodinky, pak na Juliána, jako by tělo bylo jen další nepříjemný kus programu. Jak to vypadá? Jako vražda, řekl Julián. To vím i bez vás. Julián vstal. Potřebujeme uzavřít celý sektor. Seznam všech, kdo tady byli od 4. hodiny. Dělníky, ostrahu, techniky, novináře, všechny. Montalbán si povzdechl. Sektor neuzavřete. Za 2 hodiny tudy povedou lidi s akreditací. Proveďte základní ohledání a zbytek přesuneme. Tisk se to nesmí dozvědět. Lucia zvedla oči od zápisníku. Pane komisaři, máme tady místo činu. Máte tady město před očima světa, řekl Montalbán chladně. A to je dnes důležitější. Julián se na něj chvíli díval. Montalbán býval v 70. letech řadový policista a zažil poslední roky frankismu. Naučil se 2 věci. Přikazovat a přežít. Zbytek považoval za přepich. Když to otevřete, ztratíme stopy. Tak je nestraťte, řekl Montalbán a odešel. Lucia se k Juliánovi naklonila. Jednou ho někdo zastřelí. Ano, řekl Julián. A pak nám nařídí, ať to vedeme jako nehodu. Dopoledne měli jen to, co se dalo sebrat rychle.
Jedna vystřelená kulka ráže 9 mm nalezená v kovové liště za skříní. Otisky bot. Několik neúplných otisků prstů, které mohly patřit komukoli. Ochranka dala seznam jmen, ale byl děravý, protože polovina lidí chodila dovnitř na vypůjčené průkazy. Technik z jiného oddělení viděl Vidala kolem 5:45, jak se hádá s někým v bílé košili. Obličej neviděl. Jen to, že ten druhý muž byl vyšší a mluvil kastilsky, ne katalánsky. To v Barceloně roku 1992 neznamenalo skoro nic a zároveň dost. Odpoledne se Julián vrátil na oddělení v Ciutat Vella, kde staré ventilátory rozháněly teplý vzduch a telefony zvonily bez řádu. Budova stále nesla pach vlhka a tabáku. Na stěnách visely nové demokratické plakety, ale stoly pamatovaly jiný režim. Na některých věcech se země měnila rychleji než lidé. Na stole měl vzkaz od novinářky. Mireia Sanzová, El Matí. Zavolejte. Důležité. Julián papírek chvíli obracel v prstech a pak ho zastrčil pod popelník. Mireia byla rychlá, chytrá a nebezpečná. Před 2 lety mu pomohla odkrýt obchod s falešnými léky, ale zároveň ho tehdy postavila proti vlastnímu vedení. Od té doby si dávali informace jako hráči karty. Nikdy všechno. Nikdy zadarmo. Lucia vešla s tenkou složkou. Vidal. Bydlel v Grácii. Manželka, 2 dcery. Žádný záznam. Dluhy malé, nic neobvyklého. Firma mu platila slušně. Ale před 6 měsíci podal stížnost na interní audit subdodávek. Na koho? Na vlastní firmu. Podezření na dvojí fakturaci, fiktivní zaměstnance, materiál účtovaný 2krát. Stížnost stáhl za týden. Proč? Prý nedorozumění. Prý. Lucia položila na stůl kopii výpisu hovorů z pevné linky, který stihl vyžádat soudce ze služby. Poslední 3 dny 4 hovory na stejné číslo. Večer, brzo ráno, pak dnes v 5:10. Komu patří? Veřejná telefonní budka na Passeig de Colom. To je užitečné. To je Barcelona, řekla. Julián zavolal Mireille. Zvedla to po prvním zazvonění. Už jsem si myslela, že jste mrtví. To by vás potěšilo. Jen kdybych byla první u těla. Máte tam problém, že? Vždycky. Chvíli bylo ticho. Pak změnila tón. Ferran Vidal mi včera večer nechal vzkaz na záznamníku. Chtěl se sejít. Prý má něco o zakázkách kolem her. Něco velkého. Říkal, že když to půjde ven, spadne víc než 1 hlava. Julián se opřel o stůl. Proč jste mi nevolala dřív? Volám vám teď. A ještě něco. Zmínil jméno Joaquín Reverter. Julián si to jméno přeložil pomalu. Reverter. Majitel stavební skupiny, která se během 5 let vyšplhala od běžných zakázek k městským projektům. Na fotografiích vypadal jako muž, který nikdy neřekl celé věty a vždy měl po ruce jiného muže, který je dořekl za něj. Oficiálně podnikatel. Neoficiálně most mezi radnicí, podnikateli a lidmi z přístavu, kterým bylo jedno, co se nakládá do kontejnerů, pokud se správně platí. Řekl v jaké souvislosti. Jenže Reverter není nahoře, jak si všichni myslí. Že je pod zemí. To může znamenat cokoliv. Ano, řekla Mireia. A teď je Vidal mrtvý. Večer šli s Lucí do Grácie za vdovou. Marta Vidalová byla drobná žena s tím typem tichého obličeje, který se za 1 hodinu změnil o 10 let. V bytě bylo dusno, zatažené žaluzie, v kuchyni nedotčená miska s olivami a na stole 2 hrnky kávy, které někdo uvařil a nikdo nevypil. Dcery seděly v pokoji za pootevřenými dveřmi a mluvili šeptem. Váš muž se v posledních dnech něčeho bál? Zeptal se Julián. Marta chvíli mlčela. Nechtěl mi nic říct. To dělal vždycky, když si myslel, že mě chrání. Jen přestal spát. A v noci chodil na balkon kouřit, i když přestal před 3 lety. Měl nějaké nepřátele? Ferran? Ne. Lidi ho využívali, to ano. On uměl řešit problémy. Když někde něco chybělo, našel to. Když někdo nepřišel, zařídil náhradu. Všichni za ním chodili. Mluvil o panu Reverterovi? Marta zvedla hlavu. V očích se jí něco sevřelo.
Ano, jednou. Před týdnem. Řekl, že některé dveře se nemají otevírat, protože pak člověk zjistí, že za nimi nikdo nestojí, jen peníze. Co to znamenalo? Nevím. Podívala se na prázdnou židli u stolu. Včera v noci vytáhl ze skříně starou kovovou kazetu. Měli jsme ji roky. Byly v ní účty, rodné listy, drobnosti. Otevřel ji a pak ji zase zavřel. Dnes ráno už tam nebyla. Měl od té kazety klíč? 3 klíče. Jeden nosil on, jeden já. Jeden byl schovaný v šicí krabici. Julián se podíval na Luciu. Ta si poznamenala jediné slovo. 3. Když vyšli před dům, už se stmívalo. Barcelona byla plná světel, vlajek a lidí, kteří chtěli vidět budoucnost. Na náměstích hrála hudba, taxíky troubily, zahraniční jazyky se míchaly s katalánštinou a kastilštinou. Z dálky bylo slyšet vrtulníky. Město vypadalo otevřeněji než kdy dřív a právě proto se tajemství schovávala hlouběji. Kovová kazeta a 3 klíče, řekla Lucia. To bude název článku, až nás Mireja obejde. Nejdřív ji musíme najít. Kazetu nebo Mireju? Kazetu. Další den pitva potvrdila, že Vidal zemřel mezi 5:10 a 5:20. Rána z bezprostřední blízkosti, zbraň s tlumičem nebo alespoň s něčím, co výstřel stlumilo. V krvi měl zvýšený kortizol a stopy po sedativech. Lehké dávky, ne dost na otupení, spíš na několik nocí bez spánku. Na oddělení přišla zpráva z laboratoře. Bílé stopy z Vidalových bot nebyla běžná sádra. Směs jemného cementu a prachu z rozpadlé izolace, jaká se nacházela ve starších tunelech nebo ve sklepních technických prostorech. Lucia položila papír na stůl. Podzemí. Julián si vzpomněl na Mirejna slova. Reverter není nahoře. Je podzemí. Šli po Vidalově trase z posledních 24 hodin. Po práci odešel z kanceláře na Poblenou. Krátce se zastavil doma. V 9 večer vyrazil znovu. Manželce řekl, že musí něco převzít. Auto našli na parkovišti u přístavu, 3 ulice od starých skladů. Odtud se stopa ztrácela. V noci bylo v té části města všechno možné. Kamiony, prostitutky, pašeráci, rybáři, noční dělníci, policisté, kteří nechtěli být viděni. Kdo chtěl zmizet, měl kde. V přístavu jim starý vrátný ze skladu číslo 17 řekl, že kolem 9:30 viděl Vidala vejít do bývalého servisního objektu, který měl být už roky prázdný. Klíče od něj držela městská správa, jenže vrátný pokrčil rameny. V Barceloně má od všeho klíč víc lidí, než by mělo. Objekt byl zvenku zamčený. Když Lucia zatlačila na boční dveře, po chvíli povolili. Uvnitř byl zápach vlhka, oleje a moře. Suterén vedl do staré chodby, kde kdysi běžely kabely a potrubí mezi sklady a přístavní infrastrukturou. Část tunelu byla zazděná, ale ne odborně, spíš narychlo. Na zemi stopy pneumatik od rudlu, nové. A také ten stejný bílý prach. Myslíte, že tady něco schovali? Zeptala se Lucia. Nebo někoho. Na konci boční větve našli malou místnost bez oken. Jen stůl, 2 židle, prázdné láhve od vody a cigaretové nedopalky. Na stěně visel starý plán kabelových rozvodů. Někdo na něj tužkou dopsal čísla a šipky. Julián k němu přistoupil. Nebyl to plán kabelů. Byla to síť přístupových tras pod několika olympijskými objekty, sklady a 2 hotely. U některých bodů byly poznámky. Kamery. Vstup pro servis. Strážný v noci spí. Nový zámek. Lucia tiše hvízdla, pak si to rozmyslela. Tohle není o fakturách. Na stole stála kovová schránka bez zámku. Prázdná. Vedle ní ležel kus roztržené obálky. Na rubu část adresy a 3 písmena. Reverter, řekla Lucia. Julián neodpověděl. Na zemi pod stolem našel další věc. Malou plastovou kartičku, přelomenou na půl. Část akreditace. Modrý pruh, logo her a jméno začínající na E. Zbytek chyběl. Když se vraceli na povrch, čekali nahoře 2 muži z kriminální rozvědky a komisař Montalbán. Někdo jim dal vědět příliš rychle. Tohle místo přebírá zvláštní tým.
řekl Montalbán. Na základě čeho? Zeptal se Julián. Možné ohrožení bezpečnosti olympijských her. Jde nad rámec vaší pravomoci. Máme vraždu. Náš mrtvý se sem včera dostal. Tenhle tunel je součást případu. Montalbán udělal krok blíž. Poslouchejte mě pozorně. Bude lepší pro všechny, když se budete držet Vidala a jeho osobních motivů. Dluhy, poměr, cokoliv. Tohle necháte být. Lucia se zasmála, ale byl to tvrdý zvuk. Až budeme příště potřebovat lekci z fantazie, obrátíme se na vás. Montalbán ji ignoroval. Díval se jen na Juliána. To je rozkaz. Julián pochopil, že od té chvíle už nejde jen o vraždu technika. Někdo se bál samotné otázky. A když se instituce bojí otázky, obvykle už zná odpověď. Večer za ním přišla Mireia do baru nedaleko Rambly. Sedla si naproti bez pozdravu. Měla krátké tmavé vlasy, oči neklidné a na stole před sebou magnetofonovou kazetu. Tohle nechal Vidal v redakci pro případ, že by se mu něco stalo. Dala mi to recepční až dnes. Byla zastrčená v obálce mezi tiskovými zprávami. Poslechla jste si to? Jen začátek. Julián si objednal další kávu. Bar byl plný cizinců, dobrovolníků a místních, kteří předstírali, že je letošní léto stejné jako každé jiné. Nad televizí běžely záběry z tréninku atletů bez zvuku. Mireia vytáhla malý přehrávač a vložila kazetu. Ozval se šum, pak Vidalův hlas. Tichý, napjatý, jako by nahrával v autě. Jestli tohle někdo poslouchá, znamená to, že jsem udělal přesně to, co jsem dělat neměl. Nejde o peníze, aspoň nejen o ně. Pod stavbami jsou staré servisní trasy. Používají je pro přesuny a schůzky. Nejen materiál. Lidi. Dokumenty. Někdy něco horšího. Nejde o jedno jméno. Je jich víc. Revertér vše jen drží pohromadě. Někdo z policie je kryje. Mám seznam přístupů a kopii plateb. Nevěřte nikomu s odznakem, kdo tvrdí, že to je kvůli bezpečnosti her. Není. Je to kvůli tomu, co by se našlo, kdyby se otevřely staré sklepy pod přístavem. Hlas se na chvíli odmlčel. Bylo slyšet jen dýchání a vzdálený motor. Před 10 lety tam zmizel člověk. Myslel jsem, že je to jen historka. Není. Jmenuje se Esteban Llorca. Celník. Zmizel v listopadu 82. Spis je pryč. Ale jeden muž si ho pamatuje. Jmenuje se Padre Miquel Arderiu. Kostel Santa Anna. Jestli budu mrtvý, hledejte třetí klíč. Kazeta skončila cvaknutím. Mireia sklopila přehrávač. Tak co teď? Teď jste to měla dát mně a nikomu jinému. To právě dělám. Už jste to někomu kopírovala? Neodpověděla hned. To stačilo. Kolika lidem? Jednomu editorovi. Julián zavřel oči. Výborně. Nechte si to. Bez tisku by ten případ už dávno někam uklidili. S tiskem nám možná zabijí dalšího. Mireia se naklonila dopředu. Vy tomu ještě pořád říkáte případ. Já tomu říkám systém. Padre Miquel Arderiu byl unavený muž kolem 60, s tenkými prsty a hlasem, který zněl jako papír. Přijal je v malé kanceláři za sakristií. Z ulice sem doléhal tlumený ruch turistů a tramvají, ale uvnitř byl chlad a kámen. Když Julián vyslovil jméno Esteban Llorca, kněz dlouho mlčel. Pak otevřel zásuvku stolu a vytáhl starou fotografii. 3 muži v kabátech před přístavní budovou. Jeden z nich držel složku a tvářil se, jako by fotografovi nevěřil. To je Esteban, řekl kněz. Chodil jsem. Ne kvůli víře, kvůli tichu. Byl to celník. Poctivý, možná až moc. Našel něco v kontejnerech, které měly být prázdné. Ne zbraně, ne drogy, lidi, migranty bez papírů, které někdo převážel dál a prodával jako pracovní sílu. 80. léta nebyla tak čistá, jak si dnes všichni namlouvají. Šel s tím na policii? Zeptala se Lucia. Kněz se podíval stranou. Ano. A za 2 dny zmizel. Komu to hlásil? Inspektoru Ramonu Escribáovi. Julián to jméno znal. Escribá býval hvězda přístavního oddělení. Zemřel před 3 lety na infarkt.
V novinách o něm psali jako o muži přechodu, který pomohl očistit sbor po diktatuře. Nikdo v těch textech nepřipomínal, že právě v přechodech se nejlépe ztrácely věci. Máte ještě něco? Zeptal se Julián. Kněz chvíli váhal, pak vytáhl obálku, zažloutlou a na okrajích měkkou. Dal mi ji Esteban týden před zmizením. Řekl, ať ji otevřu, jen když se do měsíce nevrátí. Otevřel jsem ji a pak jsem ji schoval. Bál jsem se. Uvnitř byl list papíru se 4 jmény a 1 adresou. Ramón Escribá, Joaquín Reverter, tehdy ještě jako jednatel malé přepravní firmy. Luis Gabaró, městský úředník pro technickou správu přístavu. A Álvaro Monreal, novinář lokálního listu, který v roce 1983 zemřel při autonehodě na pobřežní silnici. Dole byla adresa skladu číslo 12. Proč jste to nikdy nedal policii? Zeptala se Lucia. Kněz si promnul čelo. Protože jsem v 82. ještě poznal rozdíl mezi policií na papíře a policií v noci. Když odcházeli, Julián si uvědomil, že někteří mrtví se do případu vracejí ochotněji než živí. Sklad číslo 12 už neexistoval. Na jeho místě stála nová administrativní budova, skleněná a lesklá. Jen podzemní úroveň zůstala částečně původní. Přístup do ní spravovala městská technická služba. Podle záznamů měl k archivu plánů a podzemních tras přístup jen omezený počet lidí. Jedním z nich byl Luis Gabaró, dnes zástupce šéfa městské infrastruktury. Gabaró přijal výslech s uraženým klidem člověka, který je zvyklý, že mu služební průkazy spíš salutují, než kladou otázky. Elegantní šedý oblek, jemné ruce, kancelář s výhledem na Novou Barcelonu. Estebana Yorku si sotva pamatuji, řekl. Je to 10 let. Na seznamu, který po něm zůstal, jste uveden vy, řekl Julián. Na seznamech jsem uváděn často, jsem veřejný činitel. A Ferran Vidal? Technik, možná jsme se potkali. On se o vás zajímal. Gabaró se pousmál, ale v očích se nic nepohnulo. Teď se o mne zřejmě zajímáte i vy. To ještě neznamená, že mě někdo zastřelí. Lucia položila na stůl kopii jedné staré smlouvy z archivu. V roce 1982 jste schválil uzavření části podzemních tras v přístavu. O 3 měsíce později je znovu otevřela soukromá firma Proinver, tehdy patřící Reverterovi. Proč? Dočasné technické práce, na které neexistuje žádná dokončovací zpráva. Gabaró rozepnul manžetu a znovu ji zapnul. Neznatelný pohyb, ale Julián ho viděl. Podívejte se. Ve městě proběhly za 10 let stovky změn. Některé papíry se ztratily. Jestli hledáte konspiraci, budete mít v této zemi mnoho práce. To máme, řekl Julián. Děkujeme. Když vyšli ven, Lucia si zapálila. Nervózní. Ano. A čistý není. To taky. Máme ho vzít? Nemáme nic, co udrží soudce déle než hodinu. Téhož odpoledne přišla zpráva, že někdo vnikl do redakce El Matí a prohledal Mirein stůl. Nic nevzali. Jen rozházeli zásuvky a rozbili zámek. Když za ní Julián přijel, stála na chodbě redakce a mluvila příliš klidně, což u ní znamenalo strach. Chtěli vědět, co mám, řekla. A co máte? Kopii kazety už ne. Komu jste ji dala? Editorovi. A ten je na cestě do Madridu. Bez ní. Dobře. Ne, není. Od rána mě sleduje černý Seat. Jeden muž, plešatí. Nevypadá jako novinář. Julián se podíval z okna na ulici. O 2 auta dál seděl za volantem muž v bílé košili. Hleděl před sebe. Půjdete se mnou, řekl Julián. Než došli dolů, Seat zmizel. V noci někdo zapálil Vidalovo auto na policejním parkovišti, které mělo být hlídané. Oheň se chytil rychle a spálil interiér dřív, než ho hasiči uhasili. Z technických stop nezbylo skoro nic. Jen v prostoru pod zadním sedadlem našli ohořelý kovový váleček, schránku na film nebo mikrofilm. Prázdnou. Lucia se na spáleništi opřela o kapotu jejich vozu. Někdo je o krok před námi.
Někdo je přímo mezi námi. Montalbán? Možná ne jen on. Mireju umístili do služebního bytu po bývalém svědkovi kousek od Sans. Nadávala, ale šla. Julián se vracel domů až po půlnoci. Bydlel sám v malém bytě v Aixamplu, rozvedený 3. rokem, s jedním synem, který s ním mluvil jen občas a hlavně přes matku. Na stole měl studenou večeři od sousedky a vzkaz od bývalé ženy, že v neděli má přijít na školní vystoupení, jestli tentokrát opravdu může. Papírek složil a nechal ho vedle lampy. Pak si sedl ke kazetě a pustil si Vidalův hlas znovu. Hledejte 3. klíč. Ne kazetu. Ne tunel. Ne svědka. 3. klíč. Ráno jel znovu za Martou Vidalovou. V bytě bylo ticho. Dcery odvedla sestra do školy. Marta seděla v kuchyni a v ruce držela malý mosazný klíč. Našla jsem ho v šicí krabici, řekla. Nevěděla jsem, jestli vám ho mám dát. Ferran ho přelepil páskou ze spodu. Nebyl to klíč od kazety. To jsem poznala hned. Klíč byl malý, se sériovým číslem a jménem banky Caixa de Catalunya. Bezpečnostní schránka, řekl Julián. To je ten 3? Možná. V bance byli za 20 minut. Schránka byla vedená na Ferrana Vidala a Martu Vidalovou společně. Uvnitř neležely peníze ani šperky. Jen hnědá obálka, 2 fotografie a malý sešit. Fotografie zachycovaly interiér tunelové místnosti v přístavu. Na jedné byl u stolu Joaquín Reverter. Na druhé muž, kterého Julián poznal až po chvíli. Mladší komisař Montalbán, bez šedin, ale se stejným výrazem kamene. Vedle něj stál Ramón Escribá. Sešit byl prostý. Datum, číslo kontejneru, jména, částky, značky aut, někdy jen iniciály. Začínal v roce 1982 a končil před 3 týdny. Poslední stránky obsahovaly i názvy nových firem a několik kódů přístupových karet do olympijských objektů. U jedné poznámky stálo Guy je nervózní. M chce vše uzavřít před zahájením. F G je Gabaro, řekla Lucia. M je Montalbán. Marta se na ně dívala, jako by stála u cizího rozhovoru. Tohle Ferran psal? Ano. Proč to nenechal doma? Julián zavřel schránku. Protože věděl, že doma hledají první. Když se vrátili na oddělení, čekalo je předvolání ke komisaři. V jeho kanceláři seděl i muž z vnitřní bezpečnosti ministerstva. Hladký obličej, tenké rty, drahá kravata. Montalbán položil na stůl fotografii schránky, kterou zřejmě už někdo stihl nahlásit. Překročili jste oprávnění. Bankovní zásah bez koordinace se zvláštním týmem. Měli jsme manželku jako spoludržitelku, řekl Julián. Muž z ministerstva promluvil poprvé. Váš případ nabyl státní citlivosti. Od této chvíle předáte veškeré materiály. Na základě čeho? Zeptal se Julián. Na základě toho, že v sázce je mezinárodní akce a bezpečnost delegací. Lucia se opřela o židli. A také vaše kariéry. Montalbán zvedl hlas. Bernalová. Julián položil obě dlaně na stůl. Máme důkazy o dlouhodobém krytí nezákonné sítě v přístavu, která sahá do městské správy i policie. Máme vraždu člověka, který to chtěl vyvést na světlo. Neodevzdám to do rukou lidí, kteří jsou na fotografiích s hlavními aktéry. Muž z ministerstva se ani nepohnul. To je vážné obvinění. Ano. Ticho bylo krátké a ostré. Odevzdejte zbraň a odznak, řekl Montalbán. Lucia se otočila k Juliánovi. On nehnul ani brvou. Pomalu položil služební pistoli na stůl. Lucia udělala totéž. Když vyšli z budovy, byli bez pravomocí a s případem, který jim tím neskončil, ale začal. A co teď? Zeptala se Lucia. Teď uděláme to, co dělají všichni, když jim stát řekne, ať se nedívají. Budeme se dívat? Ano.
Mireia zařídila schůzku s bývalým fotografem přístavní policie Eduardem Clotem, který po mrtvici sotva chodil, ale pamatoval si víc než většina zdravých. Bydlel v Badaloně, v bytě plném krabic a chemického pachu starých vyvolávacích lázní. Když uviděl fotografii mladého Montalbána s Escribáem, kývl. Tohle bylo po jednom zátahu, tedy oficiálně po zátahu. Ve skutečnosti šlo o předání. Lidi z přístavu věděli, že některé kontejnery se nemají otevírat. Když se otevřely, přijela jiná auta než ta služební. Máte k tomu negativy? Zeptal se Julián. Claude chvíli mlčel. Pak ukázal na skříň. Možná. Nechápu, proč to chcete vytahovat zrovna teď. Protože kvůli tomu už jeden člověk zemřel. Claude si povzdechl. V roce 82 zmizel celník Lorca. Měl jsem fotku, jak se hádá s Escribáem u skladu číslo 12. Druhý den si pro ní přišli dva muži z oddělení. Řekl jsem, že ji nemám. Jeden z nich byl Montalbán, ten druhý ne. Vysoký, tvář jako stěna, možná Reverterův člověk. Ve skříni našli staré obálky s negativy. Mezi nimi i sérii snímků z listopadu 1982. Rozmazané, podexponované, ale použitelné. Jeden zachycoval Lorku, jak ukazuje na otevřený kontejner. Druhý Escribá. Třetí zachytil zadní část dodávky a muže, který stál vedle ní. Joaquín Reverter, o 10 let mladší, ale nezaměnitelný. Tohle je dost? Zeptala se Mireia. Na noviny ano, řekl Julián. Na soud možná ne, potřebujeme spojit minulost se současností, nejen starou špínu, dnešní vraždu. Spojka přišla nečekaně. Večer zavolal na veřejný telefon do baru, kde Lucia čekala na zprávy. Hlas na druhé straně byl mužský, chraplavý. Jestli chcete vědět, kdo zabil Vidala, běžte dnes v 1 do tunelu pod skladem 17. Přijedou si pro poslední věc. Nevolejte policii. Policie už tam bude. Lucia se podívala na Juliána. Ten jen kývl. Ve 1:45 stáli ve tmě u bočního vstupu do servisního objektu. Bez odznaků, bez pravomocí, s jednou starou kamerou, kterou přinesla Mireia, a s Juliánovou osobní zbraní, kterou si legálně nechal po otci. Ulice nad nimi byla skoro prázdná. Od moře šel vlhký vzduch. Kdo volal? Zeptala se Mireia. Nevím. To je uklidňující. Když se vám to nelíbí, vraťte se do auta. Ne. V 1:10 uslyšeli motor. Dovnitř vjela dodávka bez označení. Dva muži vystoupili a otevřeli zadní dveře. Pak přišel třetí. Gabaro. To je on, zašeptala Lucia. Mužům trvalo sotva minutu vytáhnout z boční místnosti kovový kufřík. Gabaro si rozsvítil kapesní lampu a kontroloval jeho obsah. Mireia točila. Julián se snažil zachytit tváře. Pak se z druhé strany tunelu rozsvítila světla. Další auto. A z něj vystoupil Montalbán. To není dobré, řekla Lucia. Gabaro k němu došel rychle. Nešlo slyšet všechno, jen útržky. Pozdě. Všechno venku. Noviny. Říkal jsem zlikvidovat. Vidal nebyl jediný. Pak Montalbán udělal něco, co Julián nečekal. Vytáhl pistoli a namířil ji na Gabaroa. On to táhl moc dlouho, řekl. Výstřel v tunelu zněl dutě a krátce. Gabaro se zhroutil na bok. Dva muži u dodávky zaváhali, ale jen na vteřinu. Jeden vytáhl zbraň. Julián už neměl čas rozmýšlet. Vystřelil první. Kulka trefila světlo nad autem a tunel se ponořil do polotmy. Lucia strhla Mireju k zemi. Ozvala se další rána, pak třetí. Jeden z mužů zaklel. Kroky, křik, kov. Za sloup, sykl Julián. Přes betonový pilíř viděl Montalbána, jak se kryje u kapoty. Nebyl to vyděšený policista. Byl to muž, který už podobné noci zažil. Ortego, zavolal. Nemáte šanci. Položte to. Julián neodpověděl. Místo toho se přesunul níž a všiml si, že Mirejina kamera pořád běží. To bylo důležitější než cokoliv jiného. Jeden z Reverterových lidí se pokusil dostat ke kufříku. Lucia po něm vystřelila a trefila ho do stehna. Muž spadl a zbraň mu odletěla.
Druhý utekl k tunelu vedoucímu k vodě. Montalbán začal ustupovat. Julián vyrazil vpřed. Věděl, že riskuje, ale také věděl, že když dnes zmizí, už se nevrátí. Dohonil ho u schodiště. Oba na sebe mířili ze 3 metrů. Kolik jich bylo? Zeptal se Julián. Kolik lidí jste nechal zmizet? Montalbán se krátce nadechl. Vy si pořád myslíte, že člověk něco řídí. Neřídí. Jen vybírá, na které straně bude stát, až se to celé pohne. A vy jste stál na straně peněz. Já stál na straně pořádku. Tomu vy říkáte pořádek? Montalbánovi oči na okamžik sklouzly stranou, možná k ústupu, možná k minulosti. V 80. letech to bylo jiné. Přístav byl díra, stát slabý, všichni brali, všichni přežívali. A pak přišly hry, peníze, kamery, ministři. Měli jsme uklidit staré věci. Vidal to nepochopil. A Llorca? Nechtěl ustoupit. Tak jste ho zabil? Montalbán sevřel čelist. Ne osobně. To stačilo. Zezadu se ozvaly sirény. Ne ty jejich. Mireia, ještě než vlezla do tunelu, zavolala anonymně tísňovou linku a nahlásila střelbu v přístavu. Teď sem mířily hlídky, které zatím nevěděli, koho mají poslouchat. Montalbán to slyšel také. Střelil. Julián se vrhl stranou. Kulka mu roztrhla rukáv a prošla do zdi. Julián vystřelil jednou. Montalbán se zapotácel, pustil zbraň a sedl si tvrdě na schod. Chvíli na sebe jen hleděli. Měl jste odejít do důchodu, řekl Julián. Montalbán se pousmál bolestivě. V téhle práci nikdo neodchází, jen se jednou zavřou dveře. Pak sklonil hlavu. Zbytek proběhl rychle a zároveň nekonečně. První uniformy dorazily z místního okrsku a naštěstí nepatřily Montalbánovým lidem. Gabaro ještě žil, ale jen chvíli. Než ho naložili, stačil říct jediné jméno. Reverter. Potom už nic. Kufřík obsahoval účetní knihy, seznamy převozů, fotografie, kopie starých spisů a také jednu tenkou složku označenou Llorca. Uvnitř byl originál jeho výpovědi z listopadu 1982, nikdy nezaevidované. Popsal v ní síť převozu lidí, úplatky a jména. Dole byl podpis Ramona Escribá, který příjem výpovědi potvrdil. A hned zatím list s ručně napsanou poznámkou. Vyřešit mimo spis. Reverter byl zadržen až nad ránem ve vile na okraji Sitges. Pokusil se tvrdit, že nic neví, že je podnikatel, že jde o pomstu za úspěch, ale tentokrát už proti němu nestála jen 2 nechtěná jména v cizím sešitě. Byly tu fotografie, účetnictví, kamera a mrtvý komisař v tunelu, který měl být dávno zazděný. Stát se nemohl tvářit, že nic nevidí, protože tentokrát už se dívala i televize. Mireia zveřejnila první článek o 2 dny později. Ne všechno, jen tolik, aby se případ nedal zavřít. Titulek byl hlučný, ale obsah přesný. Podzemní Barcelona. 10 let ticha, 1 nová vražda. Její editor se bál žalob, ale víc se bál, že někdo článek zastaví a on zůstane tím, kdo ustoupil. Oficiální vyšetřování převzala speciální jednotka z Madridu. To znamenalo dlouhé týdny tiskových konferencí, opatrných vět a politického kličkování. Hry začaly včas. Oheň na stadionu vzplanul, kamery zabíraly usmívající se tváře, vlajky stoupaly, svět obdivoval proměněné město. Jen několik lidí v Barceloně vědělo, kolik betonu bylo potřeba na to, aby staré chodby mlčely. A kolik krve, aby zase promluvili. Julián dostal po 3 týdnech odznak zpět, ale ne případ. Nabídli mu přeřazení na administrativu. Odmítl. Nakonec zůstal u násilné kriminality jen o patro níž, bez oken a bez šance na postup. Lucia přešla na vnitřní kontrolu, protože řekla, že jestli má už celý život poslouchat lži policistů, ať si za to alespoň nechá platit. Mireia získala cenu a 2 nové nepřátele v oblecích. V září identifikovali ostatky nalezené za zazděnou stěnou v jedné z odboček tunelu. Podle zubů a starého zlomeného zápěstí to byl Esteban Llorca. Ležel tam 10 let, pár set metrů od místa, kde se město chodilo dívat na moře a samo sobě tvrdit, že začíná znovu. Jeho sestra, která se mezitím odstěhovala do Valencie a přestala doufat už někdy v roce 1987, přijela k identifikaci v černých šatech a bez slz.
Když odcházela, zastavila se u Juliána. Takže ho našli. Ano. A je to všechno? Julián se podíval na dvůr patologického ústavu, na sanitku, na šedou zeď, na září, které už nebylo slavnostní. Ne. Ale je to něco. Přikývla, jako by víc nepotřebovala. Možná věděla, že spravedlnost a konec jsou dvě různé věci. Na podzim proběhla první obvinění. Na jaře příštího roku začaly výpovědi. Někteří svědci odvolali, někteří zmizeli do zahraničí, někteří náhle ztratili paměť. Tak to chodí, když se staré sítě trhají pomalu. Přesto několik mužů skončilo před soudem. Ne všichni, kteří měli. Ale víc, než čekal kdokoliv v tunelu pod skladem 17. Jednou v listopadu šel Julián večer přes Passage de Colom. Vítr od moře byl studenější a turistů už ubylo. Zastavil se u telefonní budky, z níž Vidal volal naposledy. Stála tam pořád, odřená, se škrábanci na skle a nefunkčním světlem nahoře. Míjela jí dvojice mladých lidí a ani se na ní nepodívali. Doba se měnila rychle. Brzy přijdou mobilní telefony, nové peníze, jiné lži. V kapse měl malý mosazný klíč od bankovní schránky. Marta mu ho po uzavření dědictví vrátila se slovy, že si ho má nechat, když díky němu Ferran aspoň po smrti promluvil. Julián klíč vytáhl a chvíli ho držel v dlani. Třetí klíč. Nebyl to jen kus kovu. Byla to poslední možnost, kterou si mrtvý člověk nechal pro případ, že živí selžou. Z druhé strany ulice se k němu připojila Lucia. Měla kabát rozepnutý a pod očima únavu. Pořád to nosíte? Ano. To není zdravé. Taky ne. Chvíli stáli vedle sebe a dívali se na přístavní světla. Myslíte, že to skončilo? Zeptala se. Julián se pousmál tak nepatrně, že to skoro nebylo vidět. Ve městě, jako je tohle, nic nekončí. Jen se jedny dveře zavřou a jiné otevřou. A my? My budeme stát u těch dveří a doufat, že tentokrát uslyšíme, kdo jde. Lucia přikývla. Pak se oba rozešli do tmy, každý jinam, ale se stejným vědomím, že některá města si své nejhorší příběhy nenechávají v archivech. Drží je pod povrchem, v chodbách, na které se zapomnělo, v hlasech nahraných na kazetu, v jménech, která nikdo nemá vyslovit nahlas. A někdy stačí jeden mrtvý muž, jedna banka, jeden kněz a jeden klíč navíc, aby se beton na chvíli otevřel a ukázal, co v sobě držel celá léta.